Ahoj termaři. Ve zbytku videí tohoto setu se budeme zabývat ději ve vlhkém vzduchu. Dneska začneme ohříváním a ochlazováním bez kondenzace. Jdeme na to. Pokud se bavíme o ohřevu a ochlazování vlhkého vzduchu bez kondenzace, tak to znamená, že se celou dobu v Moliérově diagramu nacházíme tady v této oblasti nenasyceného vzduchu. To znamená, že ten vzduch má stále nějakou kapacitu pojímat vzdušnou vlhkost. Pro tyto předpoklady platí velmi důležitá věc a to je ta, že při ohřevu a ochlazování bez kondenzace měrná vlhkost toho vzduchu zůstává konstantní. Měrná vlhkost, jednotka gramy na kilo vzduchu. To jednoduše znamená, že množství té vody, které je v té vzdušnině, se hmotnostně nemění. Když třeba vemu, co tady máme, tak třeba 30 stupňů a 30% vlhkost, to je někde zde, tak pokud bych tenhle ten vzduch ochlazoval, tak ta čára, která popisuje to ochlazování, vlastně kopíruje tady tu čáru konstantní měrné vlhkosti, v tomto případě 8 gramů na kilo suchého vzduchu. To všechno by platilo do doby, kdybych s tím ochlazováním nepřekročil určitou hodnotu a to v tomto případě něco málo nad 10 stupňů, jo, když se podívám tady doleva, jaká teplota tomu odpovídá. Při této teplotě ten původní stav toho vzduchu dojde do situace, kdy je na 100% své relativní vlhkosti. A pokud bych ochlazoval ještě více, tak se dostanu do přesycené oblasti, to znamená, že tady by ten vzduch začal kondenzovat a nic z toho, co si teďka řekneme, by neplatilo. To, jak se při tomhle ochlazování vypočtově chovat, si vysvětlíme v dalším videu. Každopádně já tady musím zdůraznit jednu veličinu, kterou jsem v tom úvodu nezmínil. A to je rostný bod. Kdybych měl jeho definici nějak polopatisticky říct, tak je to teplota, při které vzduch o daných parametrech, třeba těch 30 stupňů a 30% relativní vlhkosti, začne kondenzovat. Když jsou tedy tyto podmínky splněny, když vzduch nějak nekondenzuje, tak si teďka ukážeme, co se na takovýchhle příkladech dá počítat. Budeme mít vzduch o počátečních parametrech 20 stupňů Celzia, 60% vlhkosti a toho vzduchu bude třeba tuna. Ne, proč ne? Takže 1000 kg. Každopádně teďka se bavíme o té vzdušně jako celku, ne o suchém vzduchu, ale prostě o jedné tuně vlhkého vzduchu o těchto parametrech. Potom tento vzduch ohřívám na 40 stupňů a budou mě zajímat parametry jako jaká je výsledná relativní a měrná vlhkost a po případě kolik energie mě ta ta změna stála. Jinými slovy, kolik tepla do toho musím narvat, abych ten vzduch ohřál na tuto teplotu. Můžeme postupovat dvěma přístupy. Ten první zahrnuje maximální využití toho diagramu, který máme tady. Takže máme všechny údaje, které potřebujeme, abychom do toho grafu zaznačili parametry toho vzduchu na začátku. 20 stupňů a 60% vlhkost. 60% relativní vlhkost je zde, tahle ta modrá čára, a 20C a tahle ta modrá čára. Tyhle ty dvě čáry se protnou tady. Tak to označíme. No a když si jedu dolů, tak vidím, že tady ta měrná vlhkost je 9 gramů na kilo suchého vzduchu. A protože se bude ohřívat, určitě nebude docházet k žádné kondenzaci, takže se ani nemusím starat o rostný bod a tyhle ty ptákoviny, tak vím, že to ohřívání bude probíhat na čáře konstantní měrné vlhkosti až do doby, než protnu tu teplotu 40 stupňů. Takže tady máme stav 1, tady stav 2. Do výsledku už si tedy můžu zapsat, že měrná vlhkost je 9 gramů na kilo suchého vzduchu. Co se týče té relativní vlhkosti, tak vidím, že tady tato čára je 20%, tady tahle 15%. No, jsme trošku na 20. Takže hrubým odhadem, dejme tomu. 18,5 A co se týče tepla, které muselo být dodáno té vzdušníně, aby se ohřála ze stavu 1 do stavu 2, tak na to si budeme muset vzít na pomoc první zákon termodynamiky a jeho druhou formu. Ta vypadá takto. Říká nám, že to teplo se rovná změně entalpie plus technické práci. A protože při všech dějích u velkého vzduchu počítáme s konstantním tlakem, vlastně celý ten diagram je nakreslen pro tlak jedné atmosféry. A zároveň proto, že technická práce se vypočítá jako integrál VDP, no a za třetí proto, že ta změna tlaku je nulová, tak ta technická práce je nula, tak tím pádem, pokud budeme chtít počítat nějaké teplo, tak se vždycky budeme zabývat změnou entalpie na začátku a na konci toho děje. Otázka ale zní, jak určím změnu té entalpie. To, co z grafu jsme schopni vyčíst, je měrná entalpie ve stavu 1 a stavu 2. Tam si ale musíme uvědomit, že tato entalpie je vstažená na kilo suchého vzduchu, ne vlhkého vzduchu. Takže od toho jsem tady připsal tento vztah, který mi určí, kolik suchého vzduchu v té jedné tuně je. Takže dosadíme 1000 děleno 1 plus ta měrná vlhkost. Ta je v gramech, bacha na to, takže tady dosazujeme 0,009 a vidíme, že toho suchého vzduchu je 991 kg. No a ke změně té entalpie už není moc daleko, protože víme, že ta změna je dána rozdílem toho stavu na konci a stavu na začátku a jakákoliv entalpie je vždycky ta měrná entalpie krát hmotnost. Takže hmotnost suchého vzduchu krát měrná entalpie ve stavu 2 minus hmotnost suchého vzduchu krát entalpie ve stavu 1. U toho suchého vzduchu žádné indexy nemám, protože ta hmotnost zůstává během celého děje stála. Ty měrné entalpie není problém odečíst, když povedu rovnoběžku skrze tu jedničku, tak bych řekl, že jsem zhruba někde mezi 40 a 45, takže nějakých 42-43 kJ na kilo suchého vzduchu. Bacha na to, jo, jsou to kJ. A tady ta dvojka, no, ta už bude spíš tak 64. Takže tímhletím grafickým přístupem jsem potom schopný zjistit i tu entalpy a tím pádem dodané teplo. Druhá varianta vypočtu je čistě početní. U ní už nechávám tenhle diagram být, prostě nepoužívám ho a tím pádem se vyhnu jakýmkoliv nepřesnostem. Ten postup, který jsme se tady ale naučili, se bude velmi hodit, protože on kopíruje to, co budeme ve vypočtech provádět. Když budu kopírovat to stejné zadání, 20 stupňů, 60% tuna a chci to ohřát na 40 stupňů Celsia, tak jako první si potřebuju určit tu měrnou vlhkost. Měrnou vlhkost určím z tohoto vzorce, protože mám relativní vlhkost, to je 60%, takže tady za to FI bych dosazoval 0,6. Tlak je atmosférický, toto P, a tady ten tlak sitých pár bych našel v tabulkách mokré páry pro teplotu 20 stupňů. Takže z tohohle vztahu bych dostal, že ta měrná vlhkost je 0,09 kg vody na kilo suchého vzduchu. Když potom budu ohřívat ten vzduch na 40 stupňů, tak tato veličina zůstane stejná. Otázka ale zní, jak já určím tu měrnou vlhkost, kterou jsem tady ustřelil na nějakých 18,5%. No zase z toho samého vztahu. Vím totiž, že měrná vlhkost se nijak nezmění, atmosférický tlak taky ne. Ta relativní vlhkost se změní určitě, to je to, co chci vyjádřit. No a taky se mi rozhodně zvýší ten parciální tlak si těch pár, ale tentokrát tam musím dosadit hodnotu tlaku si těch pár pro 40 stupňů. Takové vyjadřování by bylo trošku těžší, ale dá se to zvládnout. Pokud máte zájem, tak tenhle ten příklad určitě i po vypočtové stránce projedu celý ve sbírce na vlhký vzduch. Když už bych měl vyjádřenou tu relativní vlhkost na konci, tak už mám víceméně všechno, co se týče těch parametrů. Potřeboval bych ale vědět ještě to teplo. Tam všechno to, co jsem bral zde, platí. Akorát já nemám možnost si odečíst tu měrnou entalpii. Na vypočet měrné entalpie ale používáme tady tento vzorec, kdy tu měrnou vlhkost znám a teplotu taky. Takže jsem si přesně schopný vypočítat ty měrné entalpie v bodě 1 a 2. Taky vím, jak určit hmotnost suchého vzduchu, No a to už mi stačí pouze dosadit do tohoto vztahu na vypočet změny entalpie. Brali jsme zde sice ohřev, ale pokud bychom ten děj prováděli obráceně a nepodkročili tu hranici 100% vlhkosti, tak ten postup by byl úplně stejný. Máme tedy ochlazování a ohřev bez kondenzace za sebou a v dalším videu se podíváme na ochlazování vzduchu s kondenzací. Díky za shlednutí videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ příklady na vlhký vzduch ještě více propočítat, tak mám pro tebe i sbírku řešených úloh. V ní určujeme různé veličiny vlhkého vzduchu, nebo rovnou počítáme celé děje, jako ohřev, ochlazování, míchání vzdušní, vlhčení nebo kondenzace. Pokud jsi strojař, tak si v této sbírce můžeš přibrat i řešené příklady na porodění plynu a par. Měj se!